Nahoru, Ficho, nahoru. Pojďte 3 minuty. Vedni to. 2.45. To je ono. A drž. 50. Drž to. Pěkně, kluci. 55. Svedni do prdel. 3 minuty. Vyjde, ty kola. Pojď, vyhraješ. 3 minuty 5. Pojďte ten duel. Ještě minutku. Vítej, prdel nahoru. Nahoru prdel. 3.5 minuty. To je ono, postivé, tak samo. 3.33, 3.35, 6, 7. Prdel nahoru. 3.40. Pěkně rovně, pěkně. 4 minuty dáš. Drž to, drž. Prdel nahoru. Ještě držíme. Nahoru ten zadek. Vyjdeček. Zvedni tu prdel. 57, 8, 4 minuty. Dobře, kluci. Jak je zašit? Nahoru. Zadek nahoru. Nahoru zadek. Zadek nahoru. Postivě. Jo, že drž to. Dobrý. Ty vole, pěkný. Víš to.